Dokončení Zahradní ulice V části Zahradní ulice skončily stavební práce. Silnice dostala nový potah, vznikly nové odstavné plochy pro automobily. Cesta vedoucí nejen k městskému hřbitovu, tím získala důstojný ráz. Vydali jsme se po stavbách pomimo ní, které jsou buď dokončené nebo rozpracované. Já mám u mikrofonu starostu města pana Petra Krále. Dobrý den. Dobrý den. Pane starosto, my jsme teď v Zahradní ulici, koukáme se už na, předpokládám, dokončenou silnici, dokončené odstavné plochy. Ano, zde v podstatě loni jsme začali dělat opět zeď a parkoviště, ale poněvadž byl hůř udělám projekt, takže se nepočítalo s těma chodníkama zde po, vlastně na druhé straně tohoto parkoviště, protože zde občané měli chodníky, které byly vyspádovány přímo do dveří, takže když pršelo, tak jim byla tekla do dveří. Některé chodníky byly zvoněné stromy, které zde překážely jako kořenové valy, v podstatě tyto chodníky, takže jsme se rozhodli pro kompletní rekonstrukci této části zahradní ulice a v podstatě jsme zde lidem udělali odstavné plochy, aby měli kam zajet vozidly a opravili jsme všechny chodníky, které mají k domu. Jsou ještě v těch dalších částech, protože tohle je ta část od, od Hřbitova, nevím, jestli to je dobře vidět, ale jsou ještě v těch dalších částech mezi domy silnice, které jsou určené k rekonstrukci? Ano, v podstatě tohle to je první ulice, zahra, část té zahradní ulice a ten zbytek by se měl rekonstruovat během dvou let. Hlavně by se tam měly položit nové asfalty a udělat nové chodníky, protože tyto chodníky a asfalty jsou staré podle mě a nevím, kdy se toto sídliště dělalo to je tak 35 let a asfalt už dožil. Na druhé, druhá ulice, co je za touto ulicí, tam v podstatě chodník je, ale ta ulice je špatně vyspádovaná, potřebuje znovu vyasfaltovat a ty další části, kde jsou kde nebydlí tolik lidí, ale ten asfalt v podstatě, když se na něj podíváte, tak je samá díra. Takže je potřeba to, to opravit. Tam je i taková silnice, která vede vlastně od suť, k hřebčínu nebo k bývalému hřebčínu. Dost se používala v posledních letech pro objízdné trasy. Počítá se i s rekonstrukcí této silnice? To se poučítá právě celá komplet, ale musí to být během dvou let, protože musíme opravit ještě silnice na Slovanech a ve Vranově Podralském, kde jsou v horším stavu a nyní se teda dodělává, v podstatě silnice se dodělávají na dolním sídlišti, na dolním sídlišti a přípojných komunikací k široké, protože ty už taky dožily a potom následně se má dělat tato hřbitovní Vranov a Slovany a zároveň se připravuje regenerace sídliště Letná, kde čekáme na stavení povolení pořád. Byly tam nějaký problémy s nějakými věcmi, co se ještě dožadovali, že potřebují. Tam se teda půjde přes dotaci, protože můžeme dostat dotaci Nevím ještě kolik, ale je tam možnost dostat dotaci, a tam ta stavba by měla stát celkově 26 milionů, jak tam to bude rozděleno na dvě etapy. Ale to si myslím, že to je v průběhu až. Za dva roky, jsme tak řekli. Nevíme, prostě, kdy bude státní povolení. Tam je ten problém se státním povolením. A potom na sídlišti u nemocnice se připravuje projekt, tam je to jednodušší. Tam se v podstatě udělají odstavné plochy akorát před domy a opraví se silnice a chodník. Takže já si myslím, že tam to je jednodušší a to by se mohlo stihnout taky někdy příští rok. Ale tohle ty etapy by měly být rozdělený můj odhad odhady, tak během tří let by to mělo být všechno opraveno. Uvidíme, co stihneme my ještě a co stihne další vedení.